Takže ahoj lidi, já jsem Brtava a já vás vítám u této zmluvovýho Minecraftu. Ano, lidi, bohužel se mi teď trochu bugují ty textury, já vám to na chvíli pozastavím, jaký co. Ano, je to lidi špatný, ale bohužel s tím nic neudělám, snažil jsem se to trochu ponastavit monitor. Ale bohužel tento díl to bude takhle, takže pokud vám se to líbí víc, tak budete tenhle ten díl šťastný. No a šťastný, že to tady nemám takhle. Takže nejdřív bych se chtěl trochu podívat na infuzi. To byla ještě jedna věc. Já jsem čel smeltr a to je těch dvě uspásení a ten těch dvě. Ale na to je potřeba silverovu, tak. A sadrovu jsem docela dost měli slimy, protože tady mi lidé mi daleko narostlo. Máme to, vypadnete z toho, a teď jak na to, že a po stranách toho boldy. Ty boldy máme, takže chemický splácení, jo. A lidi, já vám to tady nějak hezky nastříhám, abyste tady viděli nějaký hezký český slavíky. Česká klasika na nově tady bude. Takže lidi, já bych to udělal tak, že bych asi to tady prostříhal, když bude něco fakt zajímavého u té magie. Jo? My musíme udělat nejdřív nějaký to ten. Bude zábava pro celou rodinu na celý večer. Jo? Zase hororovej sound. Jako? Tady se v tom hodně často vyskytují hororový sondy. Okej, jak to tam bylo na to sestavení? No, tady je, takže tam je zatím, takže tak. Okej, takže jdeme tady postavit. Ještě mě to nevychází. Tak lidi, právě za chvíli uvidíte tu největší proměnu bloku, co jste kdy viděli. A je to tu. Takže lidi, mělo by to tady být všechno nakreslené, akorát tady dáme tady tu vázečku. Sem dáme tenhle ten prsten. Tady na to klikneme. Čímž to aktivujeme, ono si to uvědomí, jak je to i ten. Jo, takhle, že chvilku jsem nenatáčel, ale dokázali jsme to, máme tady lítající prsten. A tentokrát jdeme do toho, do Twilightu. A jak vidíte, skáču tady s tím prstenem a jep. Takže jdeme na Urgasta, k tomu potřebujeme nějakýho Havrana, aby jsme vůbec našli toho Urgasta lidi. Takže halo, je tady pan Havran někde? Jsou samý jeleni, ale žádný Havrani. Fakt žádný Havrani, já, jelen. Nemoc hezkýho toho. Lsa? Ano, je to o tom, že tady na té kostěně, tady na těch kopcích, tady bude někde krásná věžička, něco jako u toho, u Twilightu, že? Se to změní. A tamhle to je. Ten trochu jiný biom, vidíte ten podzimní odstín? To se nepodzimní barvy, ale to bude fakt moc krásný, nebude. Jo, a tamhle už máme jednu z jeho věžiček. Zaprvé je to zajímavý tím, že jsou tady několik zajímavých bloků nových. Jsou to v tom trochu puzzle, takže se nám to lítání docela hodí. A tady to chce domů. Tak, měli bychom se vydat. A ty hnedka zmizej, takže ty nemusíme brát. Musíme tady pěkně ohníky nějaký. A můžeme, jo dobrý, tak máme sažit ceničku Rainbow Stone. A jako vody, no okej. Já jsem tady udělal normálně, že z toho začal hůřet. A furt padám, to je na tom se mi ukázalo, že tady. Ne, tak on se to podpálit nechtěl, tak on se to chtěl podpálit. Okej. O, jídlo. To se hodí nahodu. Co to tam je? Jak se mi ten maličký ohýnek mohl tak zhoršit z kontroly? Tak, a jak se nejničej tady ty? Ano, je to právě ohněm. Takže rozdělej to ohýnek, počkáme si.
Teď co mi sakra flasery? Ah, jako to tady rozžínáme. Tak, teď chvilku počkejte, než se vám vaše tábořiště udělá. Ten naprosto šťastný, doporučujeme. Jak blazuje tam fakt hodně. Já se tak lek, že už mě hitnou blaze nějaký. Ono jich je tady strašně moc. Jak blazu. OK, na shledanou. Takhle se to řeší po brtabovsku. Na shledanou. Mějte se pěkně. Mějte se fanfárově. Tak, tady je větší klídeček. Tak, tady rozděláme ohníček. Neslyšel jsem zase tady nějaký blaze, že ne? OK, hoši, nevšimnejte se mi, já se tady naberu pár knížek. Noč do ohníváka, točím... Ne? Tak, hotovo. Odřezána kondičnost. No, teď mě budou pronásledovat. Mohli by tady být něco jiného než blazové, no konečně nějaká voda, nějaký fontány. Já slyším zase blazy. Kasajme FPS, to neznamená vůbec nic dobrýho. Experiment si vezmeme. Mě bude normálně. Budou na mě dělaný experimenty, jo. OK, tady je jenom jeden, ten je v pohodě. OK, beru zpátky, ale jdeme na to i přesto. Pojď sem, tak. Zničeno, eliminováno. Tady zase všechno hoří. Požár, hasiče, volejte. Je to budova hoří, volejte hasiče. Já nechápu, jak to, že je ještě nikdy nezavolal. Už jsem tam sešel Iron Glen, no? Bude to náš přítel? Iron Glen tady ten. Ne, nebude! Nebude to náš přítel! Proč bych čekal, že tady něco bude náš přítel? Tady neexistuje něco jako přítel! Osmažíme si železo, jak bude chutnat železo. Asi to slyšeli zitě. Mohli by přestat po mně prálit? Jsem asi právě zabloudil. Už je nevím, kde jsem. To je většinou případ zabloudění. Ale nevím, jak se odbloudit, jak stuč. Ale pokud nevíte, kudy dál, prostě jdete za zvukem blazu. Vidíte, tady právě vidíte. Špatný recept, jo? Věci, které jste nikdy neměli vidět. Tohle jsou plány na reaktor, který může hodně špatně vybouchnout, jo? Ano lidi, za pár patr se setkáte s naším bossem. Dobrý den, Urgaste. A on prší! Ting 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 ting. Pojď sem, Urgaste, neboj se mě. Já jsem takový tvůj kámoš, jo? Neboj se, pojď tady do toho, jo? What? Jak se s ním má fightit, proboha? Kreativně nebo čím? Na to nemám, Urgaste. Říká se s Bohem, jo? Tvojím jaderným zbraním, jo? Řekni s Bohem tvojím jaderným zbraním. Tak lidi, dali jsme to, ano. Jsou ty věci asi někdo tudy. Mně se všechno chcete, ten dílý volný, že like, odběr a ahoj!